Takže ahoj, a dneska zahrajem Murder Mystery 2. Nevím, ale no prostě jo. Jsem asi Murder Mystery 2, takže teda jdeme na to. Mám hezký triko, že jo, ale je zadarmo. Jestli byste ho chtěli, tak když tak mi napište. Já můžu udělat na to triko zdarma klidně tutoriál, nebo jak ho udělala moje kámoška. Ale to nevadí. Když tak si půjdeme na game mody, tam, kde jsou všichni murdři, protože to mě prostě baví. Jestli byste chtěli ne z murdru jenom, ale z normálního MM2, taky video, tak můžete klidně napsat. Tady jsou prostě všichni murdři. Vidíte, nůž, tady je nůž, všude je nůž. A ten, kdo jako poslední přežije, ten vyhrál. Takže tak. Takže tak. Líbí se vám, když mám kytky a mám malý nohy. Jestli se vám to líbí. Kytky se vám asi líbí. Ale já nevím. Tady se vždycky tak sedneme. Klidně, jo, takhle můžeme něco. Nějaké mlíko kokosové pít. No, a to je teda všechno. Tak ahoj. Ne, kecám. Nebudem odcházet, samozřejmě to natočím. Proč bych to jinak dělala? Zelený lehátko. Sedátko. Pro mě je to sedátko. Dělám dřepy doslova. Já nechci dělat dřepy. No to je jedno. Radši to je jedno. Že no jo. No. A teď se mi ten oblek, to tričko trošku jako rozmazalo. Rozmazalo se mi to tričko. No to je jedno. Za chvilku se mi zase přimaže. Takže tak. Ukážu vám klidně, kolik mám výher a tolik. Mám, jak je tam ten modrý šerif, tak pod tím je výhry a mám 10 výher. Pod murdrem je kolikrát jsem umřela. 158krát. Kolikrát jsem přežila a šerif třeba vyhrál. To je u Innocenta. A přežila jsem teda 136krát. Takže tak. Tady jsme se teda všechno hezky pověděli. Dám si tady zvuk. A tak teda tak. Hele, aby jsme tady aspoň něco... Aha, tak nic, tak už nemůžem sledovat, spektatit. No to je jedno. Takže jdeme na to. Jestli chcete, abych si vzala takový jedno moje tričko, který vypadá vážně divně. Že prostě tady na té hrudi mojí, místo tady toho trička, mám prostě svoji hlavu a mám tam napsat, tohle jsem já v realitě. To je vlastně divný. Ale tady vidíte ten target. Jo? Nahoře. Vidíte ten target a tam je někdo vždycky. Já musím zabít tady tu holku, protože ta je na tom obrázku a mám jí. Jo? Hihi. Nejde zabít. Ne, no teď ten jde zabít. To je jedno. Ale nepřežili jsme. Ale to vadí. Zpívají nám tady jenom 3. Fandím tady tomu. Za prvý má blond vlasy a za druhý to není. To je ten, který mě nezabil. Aha. Jo, vyhrál. Takže na to tričko moje úplně zdarma vám, když tak můžu udělat návod. Tak teda. Mám těch kostýmů, si můžete udělat kolik chcete. Já si udělala žabičku s černým pozadí a taky to vypadá hezky. Prostě jsem tady to faktory, ale to asi po druhý nebude. Nepočkat, to faktory tam předtím nebylo, tak možná faktory bude. Nazdar, čau. Já se sednu dneska na gaučík a budem chillovat. A vlastně už jdeme, no. Tak jdeme na věc. Já nemám shift lock, protože takhle se to už prostě hodí hnedka, ale jinak ho tam prostě musíte házet kolikrát chcete. Takže tak. Tak teď to bylo ofous. Jo! Haha. No tak! No to nejde. Já nemám nůž. Dám se zabít, dobrý. Ne, špatný. Ten, kterýho jsem měla zabít, je Tak dobře. Tebe nesnáším. No, a vyhrál si někdo úplně jiný. No dobrý, tak nic. Počkej, ale nejdeme se hýbat, takže se resetnu. Dobrý, už mi jde hýbat.
A nevím, kdo vyhrál, protože to tam není vyznačený. Asi oba dva navzájem, nebo 3 navzájem, nevím. Tak jo, jdeme. Snad se vám moje komentování hezky líbí. A teď se nám tady připojil Matouš. Čus, teď točím video. Točím. Jestli někdy, počkej, točím. Sakra! Jako fakt, to je blbý. Kde je ten, aha, já ho hezky Matouše tady z likvidu. Jo, dobrý, to bylo ofous. To jde. Ne, já nemám nůž. Proč nemám nůž? Tady toho musím zabít. Target. Mám tam target. Zrska. Blondardína. Pojď, jo, zapasou. Vyhráli jsme. Oh my god. Ty konečně ji uvidí, joby. Jaký jsme borci. A jdeme teda pokračovat. Takže tak. Je odpověděl už? Asi ne. Ten, kdo vy... Tak to ne. Ne, věřil. Ale když řízneš, tak ti on mě nemůže zabít. Vidíš, nemůžeš mě zabít. Nemůžeš zabít, haha. Taky nemám nůž. Nemůže mě zabít. Pojďme to vše, já tě zabiju. Vidíš? Se vůbec nevyplatí, ani mě nemůžeš trefit. Ježišmarja. Ne! Matouši, ty jeden, nebo... Ty jeden. Já mu dám, že mě bude zabíjet. Sakra. Tam ležím, někde. Tady ležím. Ty jeden. Dva. Škoda, to tady je velká škoda. Takže jestli chcete pro další Murder Mystery, abych měla to tričko doma v svojí kebuli a mám tam napsaný, tohle jsem já v realitě, tak dejte like. Pokud chcete to tričko, tak dejte tady aspoň 4 lajky. Díky. Jo. Dáme se třeba ještě 2 hry. Jestli vás tohle baví, můžu samozřejmě točit víc Murder Mystery, klidně i tady ten mod, kde jste všichni vrazy. A to nevadí. Kde jste? Třeba z tebe? Jo, šla zabít. Dobře. No, nikdo tady asi moc není. Nikoho bych přiznala. Matouši, pojď. Sakra, já jsem chtěla. Sakra. Točím. Video. Škoda. Tady to vyhrála. Aspoň, že zabila tady toho blbýho Matouše. A tam jsem já. Sedím. Já si takhle sednu. Ahoj. Čau. Tak mám asi novýho kámoše. Vypadám jako taková trošku robuxečka, že mám to tričko, ale ne, to je zdarma, jo, buďte v klidu. Jo. Já potřebuju to na střeše. Dole. Nestřelujte na mě, prosím, co se tady děje? Proč skáče tak vysoko? Já nechci zabíjet tady toho robuxáka, ten je moc silný. Pojď něho, Ty ho. Tamhle. Po mě asi... Kde seš? Se mnou? Nejde? Seš. Já se tak lekla. Je, tamhle. Jak jsi tam dostal? Ne. Tak ještě jednu hru, jestli vyhraju, tak končím, jestli prohraju, tak nekončím. To je blbý. Ach jo.
Tak se zase posedíme. Proč zabije jenom mě? Jako jinýho. Oni nejdou zabít. Robosáci jsou vždycky silný. Teda když jim je třeba 14 let, ale to je jedno. Bum, bum čeká. Bum čeká. Jo, chceme se jmout. Teď jsem ho trefila. Já nemám nůž. Že mě asi nebude moc taky. Jsou zabila. Mám mužku. Sakra. Já potřebuji trefit. To jako trefil. Dobře von. Blbě já. Super. Hele, takže se pro dnešek koučíme. Už jsem udělala první výhru, 1 výhru. Takže ahoj. Bum čeká.